OK, čau, vítejte u dalšího videa, já jsem Sakuro a tohle je Outlast Part 2. Dneska tu jsem s Blauzem, pozdrav Blauzi. Ahoj! A jsme bráchové a tohle je ta Part 2. A v minulém partu jsme teda jeli autem, zpátky tam jsme šli a v podstatě se nic... V podstatě se vůbec nic nestalo. Napište do komentářů, jestli chcete mýho bráchu tady, nebo chcete si užít pouze se mnou. OK, jsme ve hře a skončili jsme úplně někde jinde, ale bohužel jsme tady. Ale není to zas tak. Jo. Já trošku zapomněl ovládání, protože před chvílí jsem hrál Outlast 2, takže minule jsme skončili tam. Jinak Outlast 2 se v podstatě hraje stejně. Můžete samozřejmě dát like, odběr. Part 1 jsem ani ještě nevydal, ani nesestříhal. Že to budu muset ještě sestříhat. Já upravím trochu jas. To je možná až moc věc. To bude moc lehký, to ne. Ale to už je snad v pohodě trochu. Leběž po těch stopách krkavých. A jo. Se chtěl vzít krkavých. Jak se tam dostanu? Vlastně tudy. Krvavých. Tudy. Čítej vlastně něco bylo. Můžete samozřejmě dát odběr, like, odběr i bráchovi. Sdílnout tohle video, pokud to někoho baví a víte o tom, tak mu to určitě řekněte. Je tam vidět ta obrazovka. Jo. Že tady jsme minule skončili. Tady u těchto těch psychopatů, který čumí na velmi dobrý. Tady jo. No. Když tady jsou ty lidi, tak proč si k ním nesedneš a počkáš až a nepočkáš až nepřijedou nějaký lidi. My to jsme přelezli a snad se v tomhle partu už něco stane, protože v minulém se zatím nic nestalo. Mám rýmu, takže mám kartu a mám teda rýmu, takže budu mluvit blbě. No, super. Co znamená ten zvuk? Nevím. Vy se blížíte, Bobby? Jo. Úplně jste si minulý part užili, kde jsme teda tady skončili a... Bob. To je to jeden bobík. Tady je nějaký. A byl v tom okně, nebo ne? Jo, ale buď už konečně stíchat. Je tady myslím nic nebylo. Já doufám, že vás to baví, to už jen se říkám po několikátý. Tady myslím byl nic. Baterka. Ty rovnou můžeme přebít. Kdo nám zavřel? Teď tam někdo vybavne. Nikdo tu není. Teď půjdeme teda sem, kde máme zavolat. Kde máme zavolat. Jo, kde máme asi zavolat ochranku nebo tak nějak. Ale divný je, že už tam jsou auta vojenský. Myslím, že dřív tam nebylo. A ne. I ti tam přijeli až pak. A my budeme muset jít vlastně ještě dolů. A teď budeme muset jít ještě sem. Ty musíš aktivovat ten výtah. Musíme počkat tady. Bys otevřil. Tak, teď sem přijde a samozřejmě odevře tu druhou skřínku. Teď odevře tu druhou. Koušel jsem jít i do druhý a pak odevře samozřejmě tu druhou. Já ty se nesměl.
vlastně musím jít trošku dál, protože by to matýsku. Vy to vlastně slyšíte v tom tom. No, teď schválně půjdem do druhé. Jo! Takže samozřejmě půjde do otevřít tu druhou a pak teda počkáme, než někam odejde. On vlastně půjde na tu stranu, kam zrovna potřebuje. Proč jste žádnou neotevřel? Otevři. On se ještě otáčí. Okay, takže teďka on odejde. Otevři. A spíšně se chodí. Proč neotevřel žádnou skrýnku? Tomčo. Já nevím. Okay, takže zase to hrajeme po několikátý, takže počkáme, než ta půjde to. A oni ty dveře budou zamknutý? Jo. Natáčíš vůbec? Jo. Hele, už otevírá. Jo. 9. Já jsem myslel, že natáčíš 9 hodin. 9 minut. Ty v tomhle tom videu něco udělal. Ještě teď mimo na to popřítem. Au. Press to exit. Teď odejde, teď se zase otočí. No ne. Otevřít. Jde do další místa. Kašlu. Jde jednou dolů. Tady je tam otevříno. V podstatě tady nic a tady bude nás nahánět. Jo, tady si to pamatuju jak snad. Musel jsi aktivovat tyhle. No, ještě nejsme v nebezpečí. Myslím, že jsme to hráli na počítači. Ještě nebude. Jo, tady bude. Bude, až pustíme první. Takže jak jsem to udělal? Takhle. Tady vyjde. Takže... To je vlastně tam potřeba naposledy, takže tady je jedna. A druhá je takhle. Takhle, tady. Takže ještě než to odpáčí, tam to tak tohle to pípnu, pak půjdu do druhý. A já vám to ukážu. Když jsem měl to tohle to, pak začne bouchat. Já půjdu rychle sem. Zapnu tohle a schovám se. A schovávám se tímhle. Tak. Vyjde. A teď... Takže to už jste jako spustil. A teď chci. Počkej, já nevyšel vlastně. Ty mám depry. Jako už spustil? Jo. Já chtěl ho tady zavřít. Kde jen? Sám. Kde je to druhý? To je baterka. Je zavřít. No jo. Je vlastně není. Je zavřít. Teď nevím přesně. Kde je to třetí? To je někde vzadu. Máš baterek, už asi... Tak máš baterek, už asi tři baterky. Žít. Máš super.
Já nevěděl, že tam je. Jsem dostal. Jsem dostal. Tak, lidi. Ne, já nebudu nakonat. Tak můžeme ještě natočit další pás. Jo, tak druhý díl pak natočíme. Takže lidi, tohle to bude všechno pro tohle video. Já se s váma loučím. Těším se s váma zase na další pár. Doufám, že se vám líbil i ten první, i ten sen. Já toho teďko ani nevím. A možná tohle z toho vydám až za nějaký měsíc. Nevím, zkusím oba dva party vydat jeden den. Doufám, že se vám líbí ten nový styl miniatury, pokud jsem ho nechal. Můžete sdílnout ten díl a dát like, odběr a já se s váma loučím. Zatím.